Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování mého nově rozjetého Let's Play v American Truck Simulatoru, kam jsme přesídlili z Evropy a dle vašich ohlasů pravděpodobně budeme ATS a ETS střídat. Ještě si to všechno nechám projít hlavou, ale díky vám všem za vaše reakce u úvodních dílů, za vaše podněty, za vaše rady, tipy a tak dále. Takové ty nejzásadnější z nich, určitě si o nich povíme. V momentě, kdy v tuto chvíli natáčím, jsem zatím mohl číst vaše reakce pouze u prvního dílu, ale i tak tam bylo dost důležitých věcí, takže určitě si o tom popovídáme. Všechny vás tady ještě jednou vítám, zdravím, díky předem za pozornost, dejte like, pokud se vám video bude líbit, no a vletíme na to, dámy a pánové. A jak vidíte vlevo nahoře, 6:50 ráno, přečkal jsem mimo natáčení noc, objel jsem pár zakázek, abychom nemuseli jet strašně dlouhou dobu několik zakázek přes noc. V momentě, kdy máte vlastní tahač, můžete se vyspat a jakoby tu noc přečkat, když si to správně načasujete, ale u těch externích zakázek s cizími tahači u cizích firem ta možnost v podstatě není, nebo jsem na to nepřišel, jak to udělat. Takže jsem to udělal tímto způsobem a teďka bychom měli mít celý den před sebou. Co se týče první věci, a sice nákup vlastního tahače, chtěl bych určitě co nejdřív, ale ještě chvíli počkám. Jednak proto, abych vydělal trošku více peněz a společně s tou půjčkou potom měl dostatek, abych vše pokryl. Ale druhý důvod také je, že bych chtěl ještě díky těm externím zakázkám si vyzkoušet třeba pár nějakých tahačů a pak se třeba podle toho rozhodnout, který pořídit. Stále je mým snem ten Kenworth stovkový a nebo jeden z těch Freightlinerů, ale ty jsou zatím, myslím, uzamčené, takže uvidíme. A vrhneme se na to, máme 18 000 tady aktuálně na kontě a ty půjčky můžou být buď ta 100 000 nebo 400 000, což je potom už docela mohutných 6 000 denně splácet. Jak je na tom vlastně ta naše úvodní garáž mimochodem? Že na to jsem úplně zapomněl, my si možná těch 400 000 budeme muset brát, kde je tady správa garáží, vlastně žádnou garáž v podstatě nemáme, ale mám pocit, že ta první garáž bez upgradeu má jenom jedno místo, takže jo takhle, když budu mít svůj první vlastní tahač, tak nepotřebuju mít víc míst v garáži, to až po případném nakupu druhého tahače a no prvního zaměstnance, takže to už bych předbíhal trošku do budoucnosti v čase. Takže to se tady zatím nekoná, takže klidně můžu tahač koupit a nemusím řešit garáž, protože to místo jedno tam mít budu. No, co se týče mapy, tak nacházím se v Lufkinu a uvidíme, chtělo by to možná tady někde na jich Huntsville, Houston, Victoria, San Antonio, kde jsem ještě nebyl a neměl jsem žádnou zakázku a budeme to projíždět dál. Takže pojďme se rovnou na nějaké zakázky podívat. Laká mě vyzkoušet tenhle Western Star tahač, zakázka do Beaumontu za 1700, ale je tady docela zajímavá zakázka, která je relativně krátká a je velice dobře placená, protože je to těžký náklad, je to náklad o vysoké hodnotě, je to spěšná zakázka nebo tak něco a 3000 nám za to nabízejí a je to myslím tahač, se kterým jsem také nejel, Mack Anthem 70 Sleeper, 35 tun to bude. Bude to masakr, ale za ty prachy to myslím stojí. Měl bych si dělat někde poznámky, se kterými tahači už jsem měl a se kterými ne. Protože jako já si to nepamatuju, což je průser trošku. Ale s tímto jsme myslím ještě nejeli, takže pojďme to vzít, využít toho a uvidíme, co nás čeká s touto mrškou. Tak, jsme uvnitř, ptáčci nám tady krásně zpívají po ránu. A jakže to vypadá zvenku, tak s tím se nepojede úplně ideálně a s tím se bude hlavně hodně špatně parkovat. To už vidím, že to bude průser. To je napnutá plachta taková na tom narazníku, oversize load, jako prostě velký náklad, těžký náklad. Vlaječky taky, jako líbí se mi docela tenhle Mack. Vypadá solidně. No a můžeme vyrazit. OK, here we go. A nažavíme to a myslím, že bychom měli mít vše připraveno. Psali jste v komentářích první věc,
že v Americe není během dne povinnost svítit, alespoň tady ne úplně ve všech těch státech, takže to je jedna věc, ale tak, ze zvyku svítit budu. A druhá věc, kterou jste hojně psali a kterou jsem vůbec netušil, je, že údajně v Americe, také asi nevím, jestli ve všech státech, můžete jet na červenou, pokud na křižovatce zabočujete doprava, což je také zajímavá informace, to na to určitě budu zapomínat. Ty vole! Ty vole, podívejte se, jak je to obří a jak je to dlouhé a ještě to je takové trojité v podstatě. To jsem si neměl brát, to jsem si neměl brát, já nebudu schopný s tímhle řídit, už teď to podle mě nevytočím. Už teď to podle mě nevytočím, takže to je velice, velice zajímavá situace. Ale možná jo, stihnu tam ještě vjet, než přijede borec. Já myslím, že jo, to bude chtít si mega najíždět. Zase jiný tahač, jiné řazení, jiné otáčky, jiný zvuk motoru. Taky jste psali, že v Americe vůbec jako moc neplatí, že v pravém pruhu se musíte držet jakože v pomalém pruhu. Teďka míříme doleva, takže si tu červenou neotestujeme. Alespoň ne prozatím. Když to vypadá, že my zatáčíme až na té následující křižovatce. No 35 tun, je to znát. Moc se mu nechce. To je doleva, takže tady, ty vole, tady se nemůžu vlézt nějak přece. Tady se nemůžu vlézt. Jo, natěsno, asi jo. Asi jo. Asi dobrý. Teď budeme zatáčet teprve doleva. 160 km. Jak jsem říkal, že to je krátká zakázka, tak s touhle bestií to je dlouhá zakázka. Zvědav, kolik toho smetu po cestě. Celkově díky za vaše podněty, názory. Co se atraktivity ATSka týče, tak tam se názory lišily. Většina lidí říkala, že se jim ATSko hodně líbí, ale bylo tam pár lidí, že preferují ETS a pár lidí, že ATS úplně se jim hnusí a že se jim jakože až hodně negativní, že vůbec se jim to nelíbí. Takže samozřejmě, tak jako se vším, názory jsou různé. No a... uvidíme, no. Psali jste také, že je tam pár států, které jsou bohužel jakože ve špatné kvalitě. Podobně jako třeba ve špatné kvalitě je Česká republika bez žádných modů, prostě v základu ve hře. Že opravdu je to rozdíl proti třeba tady tomuto novému Texasu. Už si nevybavuju přesně, které tři státy to byly, ale byly to tři státy, myslím, že Arizona a pár dalších, nejsem si jistý teďka úplně. Musím si to poznačit někde. A vyhnout se jim raději a raději jet přes ty lepší státy, pěknější státy, pěkněji zpracované státy, ať je to zajímavější pro mě i pro vás. 89. Zatím dobrý, zatím jsme nemuseli řešit nic extra prekérního teda. Takže doufejme, že nám to vydrží. Co se interiéru toho táče týče, ten je docela pohodový. Docela fajn. Zajímalo by mě, jak by se s ním frčelo s nějakým normálním nákladem. Který neváží 35 tun. Už můžeme jet 105 dokonce, takže to můžeme rozparádit. Jak jsme na tom časově? Máme 9:20, to je pohoda. Bychom mohli zvládnout pár zakázek, pokud nebudou nějaké mega dlouhé. Huntsville, Livingston.
nějaké jste mi psali v komentech, abych zkusil si pohrát s těmi táhly, posuvníky, co nějak upravujou tu fyziku jako té hry, nebo fyziku toho tahače. A to už mi před nějakou dobou někdo psal, co se ETSka týče, ale i teď je v podstatě odpověď stejná, já se v tom jako vůbec nevyznám. A bojím se, že bych si to tam úplně nějak domrvila, rozházela, že by to, místo aby to bylo nějak realističtější, tak by to bylo úplně na hovno s prominutím. Tak a tady zatáčím doprava, máme zelenou, ale teď už máme červenou, tak schválně, jo? Schválně, jestli dostanu pokutu, je to na vás. Nic nejede, můžeme jet, podle vás? Dobrý? Nedostal jsem pokutu Dunkin' Donuts. Já chci koblih, nebo donut. I když preferuju spíše klasický koblih náš, než donut. Ale ty jsou taky dobré. Mimochodem, wow, tady nějaký bazar, či co. Vypadá to parádně. Le Chat Noir. Mexická restaurace. Motorkář. Jeď. Taky jste mi říkali, že obecně, neplatí to úplně u každého táče, ale obecně s těma americkýma můžu řadit na vyšších otáčkách než s evropskýma. Až třeba někde 2000 otáček. Takže to uvidíme, to si ověříme, ale vypadá to, že asi ano. Trošku si vyvětráme. A překročíme rychlost. Wow, nějaká plachetnice, nějaké jachty. O, tady to je hodně. Chile. Wow, tady spousta lodí, lodiček. A objevil jsem nové vyhlídkové místo. Tak. Já něco vyzkouším, já něco otestuju. Tady nemůžu přejet, ale já bych se tam chtěl podívat, Já něco vyzkouším, dámy a pánové. To jste mi radili, že to mám zkusit. Já stojím v cestě, to asi není úplně ideální. Jestli se mi to podaří srovnat, tak abych tam nikomu nezavázel. Už můžou projíždět, je to dobrý. Takže, teď to zkusím, jo? Odpojíme, a teď tu zrovna bude, ty vole, takový provoz, že se z toho poseru. Já to schválně testnu. Mám dost času? Já věřím, že jo. Čekejte, otáčím se. Jo, naštěstí tu bylo volno. Pojďme si tu sjet. A pojďme se tu mrknout. Bez návěsu, že s návěsem by to nebylo úplně možné. A pojďme si to tu parknout. A podívat se na to. Vypne motor. A kloboučkem dolů se po dlouhé době podíváme na vyhlídkové místo a tohle je v podstatě... Tyhle! To se nepauzne! Já jsem to myslel, že se to jakoby pauzne. Takže to pojďme odbrzdit. Vyřadit, odbrzdit. Já si říkám, co se děje. Teďka mi to ale nebude fungovat, což? To vyhlídkové místo půjde aktivovat znovu, já jsem popojil tím pádem. Jo, myslím, že jsem tam, teď mám odbržděno, vyřazeno a teď by to mělo být OK. Já myslel, že když jste jakoby v tom vyhlídkovém místě, že jakoby se to jakoby pauzne, ale nepauzne, takže jsem tady mohl z kopečka sjet pěkně do řeky, či kde to jsme. Takže první vyhlídkové místo objevené v American Truck Simulatoru a neobešlo se to bez komplikací. To je klasika, tohle je spíše takové přírodní místo. Tady vidíme i ten náš návěs, který odpočívá, čerpá síly na zbytek cesty. OK, jako pěkné záběry, nic super mega zajímavého, jako na některých jiných místech, ale
vypadá to pěkně. Nevím, jestli to úplně stálo za ten risk, který jsem předvedl, ale já věřím, že wow. Wow, takové ticho. Tu panuje pěkné, až teď nám tady prosviští někdo. Takže dobrý, myslím, že se můžeme vrátit a měli bychom spěchat, protože ať to raději stihneme. Pojďme to nažavit, zařadit, odparkovat a zmizet odsud. A čeká na nás tahle mrška. Jak to tu, ty vole, nevidím. Nevidím, vůbec nevidím tam. Takže dobrý. Najedeme, vyzvedneme ho zpátky. A mám tě, a mám tě. Jsme zpět napojení, zakázku nám to nějak nevyrušilo, když se odpojíte. 32 minut do konce. Dobrý. Dobrý. Máme to. Máme to. Úspěšně jsme to přežili. Tady nějaká skládka. Máme tam být nejpozději ve 2 hodiny. Máme tam být nejpozději ve 2 hodiny a je 10. Takže žádný problém, alespoň pro zatím tedy. Myslím, že s něčím takovým jsem asi ještě nejel. Co je tohle? South něco National Park? Nějaký národní park, ale nestihl jsem nějak zpozorovat přesně. Jaký? A objevili jsme Huntsville. Tady nějaké výkopové práce. Počkat, tady ještě nic. Tady až. Turn left. Všude dobrý. A zadek taky dobrý, ale do kopečka musíme podřadit a trošku více. Ať to zaberem. Podělka, ta až skoro 40 tun. Určitě to není snadné, ale já ti věřím. Za náma taky volno. A jenom 16 km do cíle. Wow, jenom 48 tady. To je neobvyklé, tak nízký limit tady v Americe. Wow, a pořád se nezvedá. Až tady. Půjdeme nahoru trošku. Wow, takové baginy tam se prodávají. Konečně, 97, na to můžeme šlápnout. Já už vidím na GPS-ce i firmu. Wow, to je zajímavé, tady je jakoby sjezd doprava a hnedka na tom sjezdu je ještě odbočka do té firmy doprava přímo. Ty vole, takže... Jsem zvědav, kde to budou chtít parknout, ale nebude to asi nic snadného. Hoši, já vám to tu odpojím a dělejte si s tím, co chcete. Asi tak bych to viděl. Máme hotovo. Vypadá to, že pouze tady dopředu. Tak, to zvládnu možná i já. To zvládnu možná i já, dámy a pánové. Věřím, že ano. Op. Máme to, máme to. Tak se rozloučíme s touhle mrškou. Bylo mi s tebou pěkně.
Wow, podívejte se. To nevidíte ani. To je tak dlouhé, že ani nevidíte. Ani když to odzoomuju, tak to zasahuje prostě do těch bočních monitorů. Takže to je masakr. To je masakr. To jsem fakt asi ještě nevezl. Tak asi po zásluze potom je ta odměna za to větší. Tak, pojďme to tady dokončit. A schrábnout prašule. A nějaké ty zkušenostní body, pochopitelně. Pořád jsem ale nováček a ještě dlouho budu, úroveň 3. 20 000 máme, dobrý, dobrý, dobrý. No a nezahálejme a podívejme se dále, kde my jsme skončili? My jsme skončili v Huntsville, tady firma Turner, takže někde z Huntsville bychom mohli vzít další zakázku, ať jakoby navazujeme. Huntsville. Lufkin, to bychom jeli zpátky, když jakoby spodem, cestou, kde jsme podle mě nejeli. Freightliner. Do Beaumontu, tam jsme nejeli. A takhle pojedeme přes Houston. Je to i za relativně pěkné peníze a je to podle mě Freightliner, se kterým jsme nejeli. A to je jeden z dalších táčů, o kterých uvažuju. Takže to nám asi vyšlo dobře. Takže to tam foukneme. A co vezeme? Použité obaly 15 tun. Dobrý. Zdá se, že to je i nějaká trošku možná už lepší verze toho Freightlineru, tak uvidím. Oh. Ten Kenworth 900-kový vypadá úplně giganticky, ale giganticky. To také někdy určitě chci zkusit, no ale teďka pojďme vzít ten Freightliner a uvidíme. Taková hnusná barva vyblitá, ale to už je vedlejší. Stejně budeme sedět uvnitř, takže to nás nemusí úplně trápit. Jak to bude vypadat zvenku? Co nás čeká a nemine? Tak se pojďme podívat. Nejprve uvnitř. Wow, to vypadá zajímavě. Je to kovové? Je to kovové ty panely? Té palubovky? Tak vypadá jako takový nějaký kov. Nebo takový zvláštní plast, těžko říct. Big Rig Customs. Máme tu polštářek. Dobrý. Je to takové zajímavé, relativně prostorné. Když to srovnám, budu potřebovat opět. To je změna oproti Eurotrack simulátoru. Tady opravdu jsou ty interiéry tak odlišné a ty okna a všechno, že u každého táče musím kompletně si vždycky měnit sedačku, aby se mi nějak dobře dívalo, rozlíželo, abych viděl správně kam mám. V Eurotrack simulátoru jako to bylo podobné u většiny těch táčů a moc jsem to neměnil. Tak to máme. Let's do this. Tak můžeme vyrazit. Tohle zní pěkně. Budíky takové jakoby klasické. Vypadají také parádně. A zvenku to vypadá takto. Pro Walmart zase něco vezem. I zvenku ten zvuk je solidní. Takže Leon se stáhneme okýnko a vyrazíme, ne do boje, ale... Ty vole! Co to je? Ty vole, co to je? To je jak nějaké závodní auto. Jsem ještě s něčím podobným asi ne, jo? Akceleruje to hodně pěkně teda. A tady se nevlezu a jsme tu stopku. Máme tu teď volno, ale takže můžeme jet v podstatě. Tyba, tu se nevlezu. Jo, vlezu se. Stopka přežila. Tak to je normálně drsné. Toho moc teda nevidíme. Odbočuje. Tak to samozřejmě vy z vás, kteří se více vyznáte, už mi určitě do komentů napíšete nějaké specifika, zajímavosti ohledně tohoto taháče. To se už těším, co mi povíte. Z
Zní to až tak jakoby neobvykle, natahač mi připadá prostě. Nevidím otáčky, ale otáčkoměr je dole. A na ten nevidím, což je trošku pruser. Ale tak budu se řídit zvukem pouze tedy. Ty vole, to je normálně jak formule. To je jak formule. Jo, máme se spojovat doleva. Tak to stihnu před ním, no. Dobře. Wow, je takto blikající stopka, to je pěkné, jsem neviděl ještě taky. Nikde nic, můžeme jet. 35 stupňů je, 11:30, no jo, poledne se blíží. Tak tohle je teda bestie. Dával jsem pozor, my tady budeme sjíždět. No myslím, že na těch 121 to s tímhle dostanu asi rychle. 15 tun to je, no jako není to těžký náklad, ale i tak jakoby je to takové agilní, hodně živé teda ten tahač. Akorát teda, že nevidím ty budíky moc, no. Přitom tam je místo, ne? Víš, nejsou výše. Tam akorát by byli v místečku, kde by to šlo fajně vidět. Dají se tu dát sude ještě převody na 16. OK, tak zkusíme tohle. Jsme ale na limitu. Nejdeme rovně. Tak to těch 200 kilásků taky docela rychle uteče asi. No a ten Texas, to už bych se opakoval, ale je zpracovaný naprosto luxusně, jako naprosto luxusně. Je to opravdu rozdíl, samozřejmě i v ETSku, i v ATSku, prostě ty poslední DLCčka jsou už na úplně jiné úrovni. A jako můžeme pokračovat v nekonečné debatě, aby dělali nové DLC perfektně jako detailní a v podobné kvalitě, ale s tím, že jim to zabere hodně dlouho, a nebo aby ta kvalita byla trošičku horší, pořád bude dost kvalitní, ale mírně jakoby slabší, ale prostě těch DLC bude více, budou mít více času opravit staré DLC, prostě, které jsou v hrozném stavu, jako třeba ta Česká republika a tak dále. Takže je to takový, chtělo by to nějaký kompromis, no. Teď pokračujeme rovně tady. Doprava na San Antonio. Tam my nemíříme. Keep left, exit left. Kde tady? Bude co? Úplně je tady. Aha, jenom jeden pruh. Pacha. Skopečka nám to sjelo pěkně rychle. Ty vole, kudy? Dobrý. Co takhle si udělat nějakou fotku s pozadím toho města? Jsme dlouho nefotili. Tyhle, ta barva toho taháče je fakt hnusná. A opět si musím dát klávesnici co nejblíž, aby fungovala. Je to něco prostě s USBčkama. Všiml jsem si prostě, že jakmile je tam něco, cokoliv v tom USBčku, tak to prostě blbne, ta klávesnice bezdrátová, a prostě dělá to šílenosti. Ty vole, oni mi v tom ATSku musí zkazit každou fotku. Prostě vždycky je někde něco, co mi úplně zkazí fotku, která by byla nádherná. Teď je tady ten debilní panel a prostě nevyfotím to tak, aby, jo, kdyby to tam nebylo, tak je to krásná fotka. Takhle prostě buď můžu být výše, ale nepůjdou vidět ty mrakodrapy a tak dále. Prostě to nevymyslíš, teda že bych si jel s tou už nestihnu odbočit do druhého pruhu a vzít to takhle ze spodu. No uvidíme.
takhle by z toho nic nebylo, takže pojďme zkusit a rychle to stopnout ještě a uvidíme. Druhý pokus na fotku. Omluva těm, kteří nemají rádi focení. A tady už jsem možná daleko, ale tak jako... Ale jo, nějaká fotka z toho bude. Pojďme to tady Tesla! Hele, vidíte tu budovu nejblíž, to je Tesla. Tak to je fajn. A ještě to zaostření chceme. My chceme to rozmazání, ne? Takové dát pryč. Jo. A teď? Ne. Tak. Dobrý. Já myslím, že OK. A jak se... Holiday movies, OK. Každý pátek, sobotu a neděli. Nejdeme do kina, my pokračujeme v cestě. Ale podřadíme. Zase úplně spletenec těch cest. Podívejte se všude, co to větví ty cesty. Ale tak je to potřeba pochopitelně. Opět jsme to přebořili tu rychlost. Tak si těch 97 lídejme. 116 km. Jak to zní zvenku? Keep left. Left? Dobrá, protože tady z tohoto pravého pruhu se míří nám McCarthy. Exit 773. A hele, tady máme pár otázníčků, to je nějaký prodejce tahačů a nějaká cestovní agentura. Asi. By se tím dalo projet tím městem, tam jsou ale nějaké váhy, kterýma bych asi musel projet, pokud bych se rozhodl tam projet. 15 tun bych asi zvládl. 15 tun by asi bylo OK ještě, v limitu, ale nevím jistě. Opět nějaká zátoka. Voda vypadá čistě. Gas exit, food exit. My teď nepotřebujeme ani jedno, ani druhé. Takže můžeme fičet stále dále. Mineme tedy KFCčko. A další nějaké dobroty. Stop 5 km hodině limit. Mám tempomat? Nemám? Teď mám. Kamže to vezeme? Do Belmontu Swift Transport. Tady billboard na Texas. Explore Texas. Ano, snažím se prozkoumávat Texas. A zatím se mi to hodně líbí. A to máme jenom kousek za sebou. Takže upřímně, budu se tady v tom Texasu snažit toho projet co nejvíc. Ne asi úplně každou cestu pochopitelně, ale protože je to tak perfektní to DLCčko a nejnovější, nejpropracovanější, tak se to vyplatí si to tady užít maximálně, než se vydáme někam jinam. Dívám se nahoru na horní monitor, jestli se mi objevují zakázky do Truxbooku, protože se mi nezapisovali. A říkal jsem si, že to je možná tím, že nemám vlastní tahač, že asi musíte mít vlastní tahač, že se tyhle zakázky nezapisují, ale vypadá to, že dneska se mi zapsala Lufkin Huntsville $3000. Takže
Asi OK, a teďka budeme mizet doprava. A objevili jsme Bowman. Tady už budeme muset zpomalovat. A zatáčet. A zelená akorát. Jenom si podřadíme mírně. A teď asi rovně. Málem jsem tam vjel. Málem by byla pokuta. Kdybychom jeli doprava, tak bychom mohli tedy i na červeno. To je opravdu zajímavé. Tak nějak podobně to zní. Já jsem z toho nadšený, já jsem z toho úplně mimo z toho zvuku. A teďka... Hoši, bacha, budu se potřebovat trošku nadjet, protože tady bude taková ostrá zákruta někde do té firmy. Ty vole, na skutru, borec. Už... Ne, tady normálně, nekřižovat se, OK. Zastavíme. Zkontrolujeme, co a jak, ale jedeme na červenou. Zelená naskočila. Jsme tu. A jsme tu. Swift? Taylor Swift? Bude na nás čekat tady někde? Ne? Asi ne, co? Tak. A kam s tím? Kam s tím? Pojďme si udělat ostudu tradičně. Pojďme si udělat ostudu. Ostudy není nikdy dost. Říkal jsem, že už to nebudu dělat, ale... Tak nějak masochisticky to udělám. Tady to vypadá, že by to relativně mohlo být OK, ale to říkám často. Kde to je mimochodem? To je až... Jo, tamhle je to OK. Tak to jsem asi neudělal úplně nejchytřeji. To tady nesrovnám úplně. Jak moc je tam místa? To nevytočím, co? To nevytočím, podle mě. Zkusit to můžu ovšem, ale podle mě ne. Ale tak aspoň to srovnám trošku možná a najedu si tam lépe. I když... Možná by to šlo, ale raději si... Pojďme a... Takhle to bude asi lepší. Čas nás netlačí, teda aspoň doufám. Čas nás netlačí. No, to nebude taková sranda. Ty vole, to vypadalo, že... To nepůjde... Vůbec tam zatočit a nakonec se to přetočilo až úplně. Až moc. Až tak, že to opět budu muset trošku asi srovnat. Fuf. Dobrý. Základ máme. To nejhorší je za námi. Nějak jsme to tu vybrali. A teď teoreticky už by to mělo být OK. Pojďme tam sklouznout. Fajn.
Paráda, paráda, zelenám se to, máme hotovo. Ale znovu, prostě každé to parkování, které jsem tu zatím měl, bylo úplně odlišné, úplně takové specifické, kdežto v tom ETSku to často bývá podobné. Samozřejmě záleží zase, v jakém DLCčku jste nebo kde jste a tak dále. Ale i v těch DLCčkách bývají ty firmy hodně stejné a to parkování bývá dost podobné. Na čtvrtou úroveň to nedotáhnu, ale dotáhnu to na 22 000. A to je fajn. No a teď bychom se po čase mohli mrknout zase na firmu. Je to myslím poprvé, co budeme čekovat firmu od té doby, co jezdím ATSko. Takže uvidíme, co pak se nám tady změnilo. Nemáme tady teďka, myslím, žádné žádosti, všechny přijaté. Takže to bychom měli. No a profil firmy máme na jeto. To je zajímavé. Měsíční statistika, hodně se nám to srovnává. ATSko už začíná jít více lidí. 200 000 zhruba ETS a 54 000 km v ATSku, což je teda jako dobrá práce. No ale nejprve, jak už je tradicí, se podíváme na zeď. Tady máme dlouhý příspěvek od Dutoma. Dálnice 10 a letadlo upakovaná Deezeru je vyřazený Ilyushin L18D. Tady ho máme. Tady byl využíván na lety do kubánské Havany. Dneska je to restaurace, kdysi motorist avion. Jo. Nelze zde zapomenout úsměvný příběh o 300 kubánských studentech pracujících ve Škodovce a prank několika českých autobusáků, kteří jednoho mrazivého rána tyto kubánské brigádníky vzbudili se smyšlenou historkou, že Kuba byla napadena a prezident Castro je volá do zbraně. Následně odvezli k tomuto neletu schopnému letadlu s tím, že piloti brzy dorazí, bude zastavena doprava na dálnici a letadlo z ní vzletne. Teprve po několika hodinách čekání Kubánci zjistili, že letadlo je přibetonováno k zemi a nemůže vzletnout. Tak to zní až tak šíleně, že se to zdá jako vymyšlená historka. To by mě zajímalo, jestli je to true story. Zdeněk Karol. To vypadá na brutální. Tohle není, ale podle mě Grosslockner. A tohle vypadá na seskok dolů. To vypadá na nějakou šílenou cestu. A tady Molda Senior. Malebná vesnička pod cestou. Tam, tady takhle si na zahradce grillujete pěkně v poklidu a tady najednou vám přistane na hlavě auto, které tady smete, rovně projede mikrospánek a máte návštěvníka v zahradě. Tady Gabro a jeho nový Renault. Vypadá parádně, výkon 625, spotřeba úžasná, čumil jsem jak puk. 15,6 litrů na 100 km, cože? Ty vole, tak to je solidní, opravdu. Ten interiér taky nevypadá zle, pěkné zbarvení, provedení, takové červené metalízy s tou černou šedou, řekněme. Pěkně. A tady Flashminator, nový návěs NASCAR Howler. Veze se, závodní stroj se veze, narazil jsem na ní náhodou, ale nešlo odolat. Paráda. Tak to vypadá skvěle, tady taky nějaké mašiny zajímavé. Lamy a jeho obří mýtné brány v Rumunsku. Wow. To vypadá hustě, to je jak letiště už skoro. Trevor je tady. Konečně pořádný tahač. Taky pěkná mašina, to je ten Western Star, nebo myslím, že to říkám dobře, Western Star. A i zajímavé barevné provedení. It's Bavko, milovanou Scaniu jsem nechal radši v Evropě potulky s Siriou. A tohle už jsme, myslím, viděli, mám pocit. Nechci kecat. Barvinek, Španělsko, Barcelona. Tady problém měl Lukáš Živný, ale už je vyřešen. Pozdrav z Turecka od Dutoma. A Barvinek, kolegovi to trošku blaflo. Jo, Lamyho průjezd Českem směr Finsko. To bude taky zajímavá cesta. Trochu větší trak. Otec tady má konkurenci, pěkná momentka, v pravý čas chyceno. A Flashminator ATS Age of Empires Edition, o Stronghold Edition, tady takový zajímavá pevnost. Tady byla nějaká neviditelná zeď, cesta z Toulouse do Barcelony, to se mi jednou také stalo, už nevím kde, myslím, že na Ukrajině, mám pocit. Springfield, Simpsonovi. Wow, to se divím, že otec
si to takhle uvědomil, že Springfield, že to je jakoby od Simpsonu, nějak je nesleduje, nebo nesledoval alespoň, ale tak je to taková známá věc. A pracovní morálka tady, co je tohle? Nevím, co si tam ukazujou. Něco tam sledujou. Asi na mobilu. A tohle je ve Vídni, myslím? Ano, Vídeň, nějak mu to neodfotilo. Nesplnilo tu fotopříležitost. Tady to je totálka. A kde si ve Švédsku Lukiš nám bloudí a cestuje? Hezky, velbloud. Saudská Arábie, bloud, velbloud. Dobrý, tak to je zajímavý trip, zajímavá cesta. Tak to nechápu, podívejte se do statistik na firmu Transnorte Sul, která je dnes na prvním místě, například do knihy Jízd majitele Gomez, jak tohle mohl stihnout. Začínám si myslet, že tady se jede nějaká pěkná levá, to mě přestává bavit, o dalších ani nemluvě. Takže asi pro poctivé marná snaha, fair play je zde v nedohlednu. No vždy mě to zajímalo. Když vemu zakázku z Islandu do Damašku nebo někam takhle daleko a udělám to, že pokud jsem v cílové destinaci už byl, tak se tam přesunu a ani nemusím jezdit 5000 km a mám to za 5 minut zmáklý? Zas proč by to někdo dělal? To nejde, jelikož máš zakázku a s tou použít rychle cestování nemůžeš. Trak buď počítá kilometry za doručené zakázky, odjete po vlastní ose, buď je to nějaký bug nebo podvod. Tak těžko říct, jako lidi jsou vyčuraní a kde jaké hře, když jde o něco, nějaké soutěžení, tak najdou si nějaký způsob, jak podvádět dříve nebo později. Takže tak. Wow, tank. Hezky. Taky trošku drsné. A Zdeněk Karol, akce Čína dokončena, tak zase zpět Evropa. A tady Kenworth, Moldy seniora a mnoha patrové nadjezdy, přejezdy. Super, super, Gabino, režim focení testuje, krásný mostík. No a pojďme se podívat na nějaké ty statistiky a jak na tom jsme aktuálně. Pojďme se podívat na statistiky nejprve uvnitř firmy. V ETSku vévodí tento měsíc Dutom v prosinci před Michalem Horou a Grosso 97. A tady zbytek top desítky. Takže svištíte pěkně. V ATSku je na prvním místě Trevor, na druhém místě můj otec. Tak ti sviští pěkně, Flashminator dokonce překonán. Prozatím tedy, takže tohle je úvodní trojice. A rozjíždí se to pěkně tedy v tom ATSku. Ty vole, já jsem dokonce 14. předposlední, hezky. Ale už se mi to konečně tady zapisuje ty zakázky, takže to je fajn. No a když se podíváme tady celkem, tak Flashminator vévodí před Lukášem Rotem a Molda senior tedy třetí, Trevor čtvrtý, to je tedy ta celková už ATSková statistika. A v ETSku celkově Dutom 266 tisíc. Bobnovas, Boras, také ještě 200 tisíc a výše. A tady zbytek. Kde jsem já mimochodem v té celkové, mě zajímalo, v ETSku. Na 83. místě z 12 tisíci kilometry. Krychla přede mnou, ochloupek. O pár kilometrů. Zdravím ho tímto na dálku i vás všechny ostatní. Tak to máme naši statistiku a pojďme se podívat, jak se nám daří tedy. Nejprve tedy v ETSku v prosinci, první Brazil Logistika, a to ten zmiňovaný Transnorte Sul. 70. místo, 216 tisíc kilometrů. 70. místo na celém světě. Na celém světě 70 je, myslím, fajn. Pokud jsme v té top stovce, tak je to asi paráda. A slovenský les Rock the Road třetí celkem, tak to je úspěch. Takže to je prosinec ETS, teď prosinec ATS. Tam to bude asi trošku záhol, tady dominují Američané, pochopitelně nějací Kanaďané. A my budeme na celém světě, i tak jsme v top stovce na 80. místě i v ATSku, což je úspěch, řekněme, tím, že není u nás ještě tolik rozšířený a tolik lidí ho nejede. Takže to bychom měli a celkově tedy si počkáme, než se nám to načte. OTR tracking 305 milionů najetých kilometrů a my si musíme počkat, než nás to najde.
1906, 310 tisíc máme celkem na to. To se dá, to se dá. Takže to je celkem ATS a celkem ETS. Tam náš postup možná bude zbržděný tím, že teďka lidé přecházejí na to ATS-ko. Takže se najdem. Tady jsou zase ti Transnortesul, kteří tedy frčí nejvíce v ETS-ku. A my jsme na 853. místě, což je solidní top tisícovka tady na celém světě. No a ještě nesmíme zapomenout na Českou republiku, jak jsme na tom tam. Takže včera jsme se vyšvihli na 36. místo celkově, což je hodně solidní. Bohužel já mám špatnou paměť, že si nepamatuju, jak jsme na tom byli třeba, když jsem se díval naposledy. A v tomto měsíci jsme třetí. Old Legends, The Capitane Transport a my jsme třetí, tak to je paráda. Pokud jsme v top 5, tak je to nádhera. Tak a teď ATS, druhé místo, ale velká ztráta na první The Capitane Transport. Ale super práce, takže i v ATSku v prosinci parádní práce od nás. A celkově jsme na 52. místě v rámci České republiky napříč prostě historií ATS na Traxbooku, takže super. Takže super, myslím, že jsem na nic nezapomněl vyloženě. Dívali jsme se uvnitř firmy, dívali jsme se na externí věci. A myslím, že na statistiky státu se ani netřeba dívat, tam jako se to moc nemění, nehýbe. A Česká republika 7. v ETS a v ATS-ku jsme 11. Slovensko 15. třeba. Tak to bychom tady asi měli. Kolik nás je mimochodem? 289. A co se splněných nebo nesplněných limitů týče, 61 splnilo, 14 nesplnilo, 215 neaktivní. No tak samozřejmě dalo se čekat, že to bude upadat trošku po tom prvotním boomu a že to půjde postupně dolů, ale pořád ještě do konce měsíce čas ten limit splnit, takže věřím, že to nebude problém. No, dámy a pánové, to bychom měli pro dnešek. Já se s vámi tedy budu loučit, děkuji vám za pozornost, dejte like, pokud se vám video líbilo, pokračujte v psaní nějakých tipů, rad, triků a tak dále. Díky vám všem a zase někdy na viděnou, naslyšenou.